lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu vám ukážu produkty, které jsem si koupila na doporučení taty. Já jsem si ty produkty dala takhle pěkně do takové krabičky od Sephory a teď to společně s vámi projdu. A asi začnu něčím, co fakt jako miluju, a to je tehle make-up od RCMA, je to jejich liquid make-up, já ho mám v odstínu G130, mám ho dneska na sobě, ta barva je úžasná. My jsme si tenhle ten make-up společně zkoušeli na video. Od té doby já ho miluju. Co jsem tak jako objevila, zjistila, ona vám stačí jedna pumpička. Tenhle make-up je opravdu velice hodně krycí, ale je skvělý na suchou pleť. Pokud máte suchou pleť a chcete nějaký full coverage make-up, tohle to je přesně pro vás. Mají spoustu odstínů, ona je to značka zaměřená právě pro make-up artisty. A ten odstín mi sedne perfektně, mám ho dneska na sobě, ten make-up vypadá skvěle, ale já miluju si ho pumpnout na ruku, na paletku, cokoliv. Pak si to takhle naťupat do pleti a takhle maličko zamasírovat. On tehle make-up je na olejový bázi, je takový olejový, takže je právě skvělý pro suchou pleť. Nikam nezalejzá, vypadá skvěle celý den. Tohle je snad jeden z nejlepších full coverage make-upů pro suchou pleť, co jsem objevila. Co tady na mě taky takhle křičí, mám to dneska na očích, je tahle ta Mothership paletka od Pat McGrath. Já jsem tuhle paletku viděla původně u taty, v jejím nějakým vánočním videu, že si koupila tuhle tu Mothership paletku, pak ji chválila ještě dál, tak jsem si říkala, tyjo, je to drahá paletka, ale asi musí být skvělá, fakt bych ji chtěla, ale nechtělo se mi do ní pořád zainvestovávat. Měl ji v Sephoře, já jsem si ji tam šla osahat, pěkně jsem jako, ještě jsem si nechala ten čas na rozmyšlenou, nekupovala jsem to v Sephoře. Nakonec jsem si to objednávala ze stránek Pat McGrath a tahle ta úžasná, nádherná paletka mě vyšla na 2200 nakonec, protože jsem si koupila bundle dvou paletek a jedna paletka, tahle Mothershipka, vyšla na 2200, což je úžasný, úžasná cena, fakt ty stíny jsou skvělý. Upřímně, tahle ta Mothership paletka je jedna z mých nejoblíbenějších paletek očních stínů vůbec, podle mě se opravdu vyplatí si ji pořídit. Nemusíte si pořizovat všechny Mothership paletky, mají jich 10, stačí vám jedna, která barevně ladí k vám nejvíc, kde vidíte, že budete používat ty stíny. Já myslím, že Pat McGrath je proslulá vždycky takovýma dvěma měnivkama, co ona tam má. Oni to jsou měnivky, oni to jsou takový jako třpitky spíš. Musíte trošku opatrnějš, oni mají tendenci prášit, ale jinak jsou fakt skvělí takovýhle. Oni jsou ty třpitky totiž tak jemňoulinký, maličkatý, ono i když vy si je dáte, já je mám dneska taky na oku, vy když to večer odličujete, musíte dát pozor, třpitky dokážou být hodně nebezpečný na oku. Pokud se vám dostanou do oka, tak opravdu opatrně při odličování. Tyhle ty třpitky jsou tak jako jemňoulinký, maličkatý, že je to takový jako snadnější ta manipulace, jako ty stíny, jo. To je úplný máslo, vy když do toho sáhnete, tak ona, Pat McGrath, má opravdu úžasný ty stíny. Samozřejmě jsou to dražší stíny, ale upřímně, vy si fakt platíte kvalitu. Dostanete kvalitu jak uvnitř, máte tam obří zrcátko, který je hodně jako využitelný, vy si to můžete takhle posadit, takhle se v tom můžete vidět, líčit se u toho, ono vám to tak jako nespadne, že to musíte mít někde opřený. To balení je těžký, bytelný, krásný obal papírový k tomu dostanete, který nechcete vyhodit. Já jsem rozmlsaná stínema od Pat McGrath, prostě já miluju tuhle kvalitu těchto stínů a pak tu kvalitu hledám i u jiných paletek, u jiných očních stínů a jsem zklamaná, že tu kvalitu nedostanu. Když už jsme u těch očních stínů, tak tady popadám tuhle tu paletku od Rowan. Tati tuhle paletku ukazovala ve svých oblíbencích za loňský rok, že si je s těma stínama úplně posedla. Když se objevily na Cult Beauty, tak jsem je musela si pořídit, protože jsem si říkala, pane jo, tohle to přesně na očích jenom tak jako chcete, že jo. Nanesete na celý víčko řasenku, můžete jít. To tyhle stíny by měly dělat. Můj problém s těmahle stínama je, že nejsou takový krémový, přesně to, co je, jako ta paletka je drahá. Čekala jsem Pat McGrath, nedostala jsem Pat McGrath. Ty stíny jsou suchý, vy musíte pořádně v tom takhle zarejdit, tak jako to prohřát, aby vůbec
vůbec něco se jako dostalo. Vy když to zahřejete, tak ty stíny jsou jako potom pěkný. Než to zahřejete, trvá to dlouho, já jsem čekala, že do toho jednou takhle máznu a už jako budu mít krásnou pigmentaci. To bohužel se nestalo. Je to na mě moc práce za velký peníze. Jedno se týhle palece musí nechat, ty stíny vůbec neopadávají, takže vy když si uděláte bronzerem ohyb oka a potom pořádně musíte zahřát tom penu a dáváte to na to víčko, tak se nemusíte bát, že vám tady něco takhle popadá. Což u té patmagráce děje, tam jako ty stíny docela padají, takže doporučuji dělat oči první, případně dát baking pod oči. To se u téhle paletky neděje, ale je to na mě moc práce za ty peníze. No. Pokračujeme teda očníma stínama, ještě tady mám tuhle tu maličkatou paletku od Patmagráta, ty ukazovala v jednom videu, já jsem si řekla, tyjo, tohle je úplně úžasný na cestování, je to Patmagrát, je to maličká paletka, která mě hodně zaujala. Ona má, ano, má jiný kvatra, ale jsou tam 4 stíny a ne vždycky mě ty stíny úplně tak jako zaujaly, tohle je jiný, jsou v tom fialkový, bronzová barvička, jsou nehorázně máslový. Klasická Patmagrát, řekla bych. Opravdu ty stíny jsou krásný, máslový, nemusíte do toho moc rejdit, protože to je jak když projedete úplně máslem. Já už jsem to říkala několikrát, já miluju stíny Patmagrát. Tohle je taková bonusová paletka, opravdu na cestování, vy tady máte neutrální stíny, máte tam pak takovou fialkovou, kterou můžete ozvláštnit ten look, takže na cestování ideální. Takovýhle mrňousek, který můžete použít i jako highlight na obličej. Tohle jsem si úplně zamilovala. Potom tady mám další paletku očních stínů, kterou jsem si koupila na doporučení taty a taky ji miluju. Je to tahle ta paletka od Patrick Ta. Já musím říct, že já miluju celkově značku Patrick Ta, není to jenom tahle paletka, miluju bronzery, tvářenky, make-up, úplně všechno. Ale tahle ta paletka je fakt skvělá, já jsem nevěděla, jestli ji vůbec chci, nebo tak nějako. Viděla jsem ji, byla hodně virální, ale říkala jsem si, já nevím, jestli takovýhle růžový tóny budou úplně lichotit na moje oko. Tati to vychválila, říkala, že tahle ta paletka je mnohem lepší než ta jeho první paletka. Já jsem si říkala, že to zkusím a opravdu ta paletka je skvělá. Takhle nějaký ty třpitivý stíny, jako oni jsou trošičku prášivější než ta Patmagrát, není to takový máslo, ale vy když na to šáhnete a projedete, tak pořád ty stíny jsou dobře pigmentovaný, hezky se s nima pracuje a co já úplně mám ráda, jsou tyhle ty krémové stíny. Můžete použít jako základ, jako takový primer na oko, anebo já miluju tehle tmavé používat jako linku. Se líbí docela, poslední dobou dělala linku stínem, anebo mně se líbí, že tohle je taková tmavě hnědá, ale krémová, není to suchý stín, takže se s tím pracuje nádherně. Vy tam máte i takovou měnivku jednu, kterou můžete použít na jakýkoliv stín a opět ten look pozvednete na jiný level. Potom tady mám paletku od Natasha Denona. Musím říct, že já jsem pokukovala po týdlentý paletce hned jak vyšla. Já jsem chtěla vyzkoušet stíny od Natasha Denona už dlouho, ale nevěděla jsem úplně, kterou tu paletku bych chtěla. Když vyšla s touhletou, tak jsem si říkala, tohleto je přesně moje vysněná paletka, přesně jak se to jmenuje. Jsou tam neutrální, ale i fialový. Já jsem věděla, že ji chci vyzkoušet. Nebyla jsem si furt jistá tím, protože na Sephoře už sice byla, ale nechtěla jsem si ji tam moc objednávat, protože ze Sephory některé věci mi vždycky přišly rozflákaný. Tahle paletka není úplně nejlevnější a v krámě v Sephoře ji neměli, bylo to pouze online. Když jsem si to chtěla objednávat z Ameriky, bylo to asi o 500 dražší, takže jsem si říkala, tak to ne, tak já to risknu prostě objednat potom tady odsud. Taty pak vydávala že video, takový short, že tohle je skvělá paletka. Ona miluje stíny Natasha Denona celkově. Je to takový hořko-sladký, protože já tu paletku jako je v pohodě, ale čekala jsem lepší kvalitu za ty peníze. Čekala jsem i lepší kvalitu, protože Natasha Denona má úžasný stíny a myslela jsem si, že to bude něco na způsob tý Patmagrát, ale ty matné stíny jsou docela suchý, s některýma se hůř pracuje, i když to jsou, jako chápu, jako i když není to tak hrozný, jo, jsou, pořád to je pěkná paletka, pořád to jsou pěkný stíny, čekala jsem jenom lepší kvalitu, takže jsem byla z toho malička to jako zklamaná.
Nicméně musím říct, že ty třpitivý stíny tady v téhletý paletce, nebo co jsem osahávala paletky v Sephoře, ty třpitivý stíny jsou velice unikátní, jsou fakt máslový a některý se dost podobají tý Padma Grát. Jako fakt nádherný, ono se to takhle pěkně nabere, já už to nemám skoro kam dávat, ale to nevadí. Ty třpitivý stíny jsou fakt krásný, ty matní nejsou až tak, jako jak bych si představovala. Kvůli těm třpitivým se to fakt vyplatí, ty paletky. Takže tahle ta paletka za mě je taková jako jo i ne, ale jsem ráda, že jsem si ji pořídila. Asi si nebudu teď pořizovat žádnou jinou paletku, i když uvidíme, třeba Natasha vydá ještě nějakou paletku, která mě hodně zaujme a budu si ji chtít pořídit. To jsme takhle vyřešili všechny paletky očních stínů nebo oční stíny, co jsem si pořídila, protože tati to chválila. Co tady mám ještě na oči a co za mě ne, jsou řasy od Kiss. Jsou levný, najdete je v Rossmanu, za mě ten pásek je fakt nešikovnej. Neříkám, že já jsem nějaký expert na lepení umělejch řas, ale občas si nějaký ty řasy nalepím. Relativně už mě to jde, ale ten pásek je tady tak nepoddajný, že mě to jde těžko nalepit. Dělá se to fakt hodně blbě a nedokážu si představit, že by to někdo, kdo by se měl lepit řasy poprvé, jako s těma řasama, s tímhle páskem zvládnu. To si radši kupte řasy od Ardell, ty mají, jsou za podobnou cenu mnohonásobně lepší pásek než tohlento. Navíc vy, když se snažíte dostat to lepidlo z toho pásku, tak to jde blbě, jak je ohebnej, vyškubáváte i ty řasy, rozbíjíte ten pásek, takže vám nevydrží ani natolik použití. Mám tady jedinou věc na rty, co jsem si koupila, protože tati to velice chválila, a to je tehle ten Lip Plumping Gloss od Patricka. Já ho mám v odstínu Superficial, myslím si, že zrovna tenhle odstín taky tati chválila. Je dobrý, nedělá podle mě takový ten plumping efekt. Takhle, když to rozděláte, tak ono se tam nabere strašně moc produktu a i když to otřu, tak pořád je to víc produktu, než bych jako potřebovala na ty rty vůbec dát, jo. A on je na rtech, jako on je příjemný, on zase tak nepálí. Nevím, jestli úplně dělá ten plumping efekt, ale vy stejně ho tam dáte na ty rty hodně a ono to potom, když mluvíte, tak ono to tak jako dělá takový jako lepidlový. Vy otevřete pusu a takhle máte propojený furt nějaký kousky ze zhora až dolů. To se mi na tom nelíbí, takže já většinou pak ten vnitřek tak jako takhle udělávám do kapesníčku, aby jsem to jako otřela. Jako je to hezký lesk na rty, já mám ráda Patricka, ale nevím, jestli úplně dělá takový ten plumping efekt. Na rtech to nepálí, jemně to tak jako vibruje, ale nedoporučuji vám, aby se vám to dostalo do pusy, je to pěkně hnusný, když se vám to tam dostane. Uvnitř v puse je to horší než jenom na těch rtech, protože na rtech to není nějak hrozný, ale uvnitř to je fakt jako... Já jsem si na doporučení taty koupila strašně moc bronzerů, jako hodně, hodně. Já ujíždím na bronzery a proto, když taty nějaký bronzer chválí, tak já to musím mít. Bronzer, který mám dneska na tvářích, je tehle ten Make Up Forever Matte Velvet Skin v odstínu 415. Je to teda powder foundation, ale já ho mám takhle v tmavším odstínu a používám ho jako bronzer. Mám ho teda i dneska na sobě, je matnej. Vypadá hezky, hezky se s ním pracuje, stačí vám ho málo. Oni teď inovovali tyhle ty powder foundation. Teď všichni vydávají tvářenky a vydávají i powder foundation. Musím říct, já jsem se byla podívat na ty nový powder foundation. Nevím jak jako samotný pudry, ale na takovýhle bronzování nemají dost odstínu tady u nás v České republice. Jakože skoro vůbec. Jsou strašně až moc oranžový. Takovýhle odstíny na bronzování, jako měli předtím, tak už nemají. Což mně přijde hrozně velká škoda, protože tohle byl docela dobrý produkt právě na bronzer.
A mně se líbí, že Tati používá hodně tyhle ty powder foundation jako bronzery, protože já nemám ráda powder foundation pod oči, celkově na obličej, ale jako bronzer. Matnej bronzer, je to skvělý. Hodně značek teď vydává bronzery, který mají shimmer, což jako ne vždycky úplně chceme, že jo, jenom shimmerový bronzery, chceme i matný bronzery. Na to jsou skvělý právě tyhle ty powder foundation, protože ty jsou matný, že jo. Ale opět, když nějaká značka vydá nějaký powder foundation, tak tady u nás v České republice se k takhle tmavým odstínům stejně nedostanete. Což je škoda a já byla ráda, že jsem tohle to ještě našla na Sephoře, protože jak říkám, ty hodně tmavší odstíny, ty inovované verze tady nejsou a když už jsou, tak jsou fakt divně oranžový a není to úplně lichotivý. Já jsem se na to byla podívat i v Sephoře, svočovala jsem to, protože jsem si nebyla jistá, jestli jako něco takovýho, takovýhle nějaký odstín, protože ono vás to zmate přes ten internet, přes jenom fotku, tak to docela mate, takže já jsem byla v Sephoře, svočovala jsem si to a bylo to šíleně oranžový, nebylo by to lichotivý ani jako bronzer pro mě, takže je to hrozná škoda, že nějaký takový lepší odstíny těch powder foundation nejsou. Jako další bronzer, co jsem si koupila, protože Tati to hrozně chválila jak na YouTube, tak i na Instagramu, je tenhle ten L'Oreal Infallible, vy jste ho u mě už viděli, vy víte, že já ho mám ráda, je fakt skvěle, je to drogerka za pár, nemůžu říct za pár korun, protože je to relativně drahá drogerka, ale je to fakt skvělý bronzer. A musím říct, že je dost porovnatelný i s jinýma high-end produktama. Klidně bych to přirovnala i k Charlotte Tilbury, mýmu oblíbenému airbrush bronzeru. Fakt je skvělý. Já mám teda odstín 300 light medium, snesla bych klidně světlejší. Skvělej, skvělej, skvělej bronzer. Jako další bronzer nebo celkově značku, co jsem objevila, protože Tati ji miluje a chci to víc vyzkoušet. Já jsem si teda zatím objednávala jenom bronzer a je to teda Sigma. Tohle je matte bronzer v odstínu medium a teda řeknu vám, že tenhle bronzer je úžasný. Tak je skvělej, on je jemňoulince mletej. Já mám ráda, když ty bronzery nejsou až tak pigmentovaný, protože já ráda vrstvím. Někdy mám ráda jen tak jako lehkej bronz, někdy mám ráda hodně velký bronz, takže já jsem ráda, když si to jako pak můžu tak jako nějak namíchat podle sebe, jak já chci. A navíc tehle odstín tohohle bronzru je skvělej. On je to sice medium, ale on není zas až tak tmavej, ale krásně se vrství, vidíte to. Fakt dobře se vrství, takže já mám ráda, když si to pak jako tak jako navrstvím na ty tváře, jak chci. Ona i ta textura tohohle bronzru je taková zvláštní, je to fakt krásně mletý, dobře pigmentovaný, ale nepřepigmentovaný, takže fakt skvělý, kupovala jsem nanotýnu a rozhodně mám zálusk na víc produktů od Sigmy, protože jestli jsou všechny takhle skvělý, jako je tenhle bronzer, určitě to není úplně levnej produkt, to ten L'Oreal je levnější, tohle to stojí myslím okolo 700-800, něco takového, jako ta Sigma není úplně nejlevnější tady u nás, fakt je to skvělý. Jako poslední pudrovej bronzer, tady mám bronzer od LYS, tenkrát to Tati ukazovala v jednom videu, nějak jak se stěhovali. LYS je docela taková jako clean značka, takže a hlavně je levná, fakt je levná. Tehle bronzer stojí na Cult Beauty 16 euro, což je nějakých něco pod 500. Je to stejně drahý jako ten L'Oreal, takže je to taková a la drogerka, ale je to fakt skvělej, skvělej bronzer. Já mám ten nejsvětlejší a on je víc do tepla než ta Sigma. Tady je LYS, tady je ta Sigma, vidíte, že je to takový teplejší než ta Sigma, ale tak mě to nevadí. Já ho mám ráda na léto, na takový větší a la bronz na těch tvářích, což mě přijde fakt skvělý. Já musím říct, že ty bronzery, co si kupuju na doporučení Tati, vždycky miluju. Všechny, co jsem si koupila, tak jsem měla ráda. Všechny jsou jiný texturově, barvou. Jediný krémový bronzer, co jsem si koupila na doporučení Tati, je tehle ten Say Medium Bronze. Oni teď rozšiřovali škálu odstínů tohohle bronzeru, na Cult Beauty je najdete všechny. Vy tam toho dostanete 30 ml, je tam toho požehnaně. Jako já miluju tehle ten bronzer. Opět, dneska jsem ho měla na sobě, než jsem si na to dala ty
krémový produkty. A musím říct, že on je skvělý, tehle bronzer. Vy ho můžete dávat i na pudrový produkty, což je úžasný. Takhle to tam můžete naťupat i na vrch. Takže vy to můžete krásně třeba i během dne s tím poupravit make-up, pokud byste potřebovali. Fakt je to skvělý. Já mám teda odstín medium bronze. Je hodně do tepla, ale na to, že to je odstín medium, není to tak přehnaně pigmentovaný. Já tehle bronzer můžu používat jaro, léto, podzim, zima. Ať jsem opálená, nebo ať už jsem úplná bledule, protože vy do toho ďubnete, moc toho nenaberete, jenom to tak jako naťupete do pleti a musíte spíš vrstvit. Já miluju tehle ten bronzer používat jako takovej bronze touch-up na nějakou takovou studenější konturu, co si tam udělám nejdřív a potom teprve použiju něco takovýhohle teplejšího, co tak jako tady tak nějak zahřeju. Na to mi to přijde úplně skvělý, ale dneska, jak říkám, já nemám žádnou konturu, tohle jsem použila jako krémový bronzer a pak jsem to jenom zapudrovávala normálně bronzerem nebo tím powder foundation v tom vašem odstínu. Můžete to dát krásně na celý obličej. Takhle na krk krásně zahřejete, doladíte obličej s tělem. Fakt skvělej. Můj nejoblíbenější bronzer vůbec. A pořídila jsem si ho vlastně díky Tati. Pak tady máme tvářenku Honest Beauty. Tati chválila tyhle ty tvářenky už několik let zpátky a pořád se k ním vrací, že jsou to nejlepší tvářenky, tak já jsem si řekla, je to u nás v Douglasu, prostě si ji pořídím, není to nějak extra drahá značka, myslím, že stála 400 tahle tvářenka. Na mě je to málo krémový, je to docela hůř se s tím pracuje ve smyslu, že opět musíte pořádně zahřát. Dneska jsem to používala takhle na ten elf štětec, normálně jsem do toho takhle párkrát dubla. Ono se tam jako trošku nabralo, není to tak jako, budu to dál používat, není to moje nejoblíbenější tvářenka, myslím si, že třeba Tower 28 dělá mnohem lepší tvářenky na tenhle ten způsob, ale opět, záleží to spíš na vás, protože jestli máte radši méně pigmentované produkty, tohle budete milovat. Pokud chcete ďubnout a mít hodně velkou pigmentaci už na štětci, jděte do Patrikta Tower 28, to je lepší varianta, ale tohle to je takový hodně, možná je to vhodnější i pro začátečníky v líčení, protože ono, a přesto se to jako docela hezky ukazuje, já jsem ji dneska měla taky na tvářích, tuhle tu tvářenku, jako je to v pohodě, asi záleží taky na štětci. Tímhle tím štětcem opravdu něco naberete, něco na ty tváře dáte. Já mám radši, když je to víc pigmentovanější, třeba i Rare Beauty, prostě dám si to takhle na ruku, zapracuju do štětce, nebo dám takhle prstem přesně tu intenzitu, kterou já chci hned na první použití, na první swatch, na první všechno. Tohle to na poprvé nedělá to, co já chci, musím to vybudovat, což já zrovna u tvářenky mám radši, když je to víc pigmentovanější, někdo to nemá rád, takže myslím, že tohle to budete mít rádi. Pořád je to ale docela hezký na těch tvářích, jenom ta manipulace je trošičku víc kroků, než já bych chtěla. Rozjasňovač, opět Pat McGrath, její rozjasňovač Divine Glow, já mám odstín Lunar Allure. Tehle rozjasňováč si Tati chválila, že je skvělej, klasická Pat McGrath, jako já tomu věřím, je to skvělý, vždycky si to vezmu na takový jako buď fluffy štětec, anebo takový ten vějířkovitej, dneska jsem používala teda tehle ten štětec a pak to tam takhle nanesu tam, kam chci. Jako tohle to je velice jemně mletej rozjasňováč, nejsou v tom moc velký třpytky. Pokud chcete něco hodně jemňonkýho, tak tohle to je ideální. Stačí vám ho maličko. Klidně ho můžete dát i takhle pod obočí. Fakt je to skvělej, skvělej rozjasňovač. Mám tady poslední věc od Pat McGrath, kterou jsem si koupila, protože Tati říkala, že to je skvělý, vždycky to bylo dobrý. Ona se k tomu vracela po letech a je to tehle ten Blurring Under Eye Powder. Já jsem si koupila teda ten nejsvětlejší, ona měla ten do žluta, ten yellow. Co já jsem si poslední dobou oblíbila s tímhletím produktem dělat, že já
až po Fix Plusu, co si přespreju celý obličej, tak si vezmu Powder Puff, takhle to tam normálně namáznu a teprve s tímhle tím já jdu takhle na to projasnění pod očima. Myslím si, že mě tohlento vyhovuje mnohem víc, než to používat štětcem takhle na tu Powder Puff, je to skvělý. Ono je to takový můj poslední krok v mojí rutině. Ono mě to zmatní a ještě mě to víc vyhladí tam, kde potřebuju, protože ten Fix Plus je takový hodně... On vrátí rozjasnění té pleti, někde to může vypadat, že je to mastný, maličko to může ukázat ještě nějaký náznaky, že tam jsou pory. Tímhle tím to úplně vyzmizíkuju a mám úplně takovou jako přesně krásnou pleť, která drží ale celý den. Co jsem si taky koupila díky tati a fakt to miluju, je tohle Iconic London Underglow Blurring Primer. Ona to ukazovala taky v nějakém videu, kde říkala o svých oblíbencích. Fakt to funguje. Vy ať to dáte pod jakýkoliv make-up, ten make-up vypadá skvěle. Já to nechápu. Já jsem dřív používala hodně svůj Embrolisse krém, který dělal hodně hydratovanou pleť, připravil ji pro make-up a i když jsem používala víc suší make-up, tak to vypadalo hezky. A když na ten svůj Embrolisse krém dám ještě tehle primer a ať tam dám jakýkoliv make-up, ten make-up vypadá fenomenálně. Fakt fenomenálně. Tohle je jeden z nejlepších primerů jako vůbec. On vám lehonce vyhladí i nějaký maličký vrásky, maličkatý nedokonalosti. Na nos to úplně nedělá to, co já potřebuji. Musím tam přidat ještě Elf Putty Primer, ale tohle to je skvělý na celý obličej. Jeden z nejlepších primerů. Oni teď, myslím, přidávali Iconic London značku na Beauty Bay, tak možná tam ten primer bude k dispozici. Jako další primer, co jsem si koupila, protože tati to leta miluje, já jsem to teda zatím ještě neskoušela, já jsem zatím zůstala o svýho Elf Putty Primeru, ale je to tehle ten Tarte Timeless Smoothing Primer. Řekla bych, že je to taková klasika u zahraničních youtuberů, nejenom u tati. A fakt se těším, až to zkusím, jestli to bude stejný nebo lepší než Elf Putty Primer, opravdu jsem na to mega zvědavá. Koupíte normálně v Sephoře, co jsem samozřejmě nakoupila, protože tati to miluje, Scott Barnes, celkově Scott Barnes produkty. Tati byla ta, která mě k němu přivedla, takže ať už tu Voyager kolekci nebo tu skleněnou paletku, a nebo tuhle tu konturovací paletku, kterou mám tady, kterou vám ukážu. Už jsem vám ji ukazovala, víte, že je skvělá. Je unikátní, podle mě nějaký make-up artista, nebo i pokud vy milujete make-up, tohle to je všechno, co potřebujete. Na oči pleť, na obočí, jako je fakt skvělá, no. I tahle ta taková hořticová, velice unikátní barva, oni ty stíny jsou tahleta. Oni ty stíny jsou perfektně pigmentovaný, řekla bych možná až moc, takže opatrně, stačí vám maličko, fakt jako úžasná, úžasná celkově ta značka. Pak tady mám tehle ten Powder Foundation. Já nevěděla, jestli to se mám úplně zařadit, ale svým způsobem asi jo, protože tati to chválila jako právě bronzer. Jenomže u nás je nemožný sehnat tmavší odstíny v drogerce, já jsem si tenkrát koupila tohle odstín 03, jako není to nic zázračného, nemusím to jako bronzer možná, nevím, nedokážu si to porovnat. Pudr na mě je to strašně pigmentovaný, pod oči je to suchý, dělá to cakey efekt, takže ne, ale co já jsem s tím minule, když jsem dělala to tvářenkový video, tak já jsem s tím udělala to. Já jsem fakt po tom videu s těma tvářenkama vypadala jak Marfuša a teď už tam mám hodně bronzeru taky, tak já vám to aspoň ukážu, co já jsem minule dělala s tímhle tím Powder Foundation a docela to bylo v pohodě. Normálně na štětec, takhle nabrat na štětec a takhle jenom lehonce přejet tam, kde jste to přehnali s tvářenkou nebo s bronzerem. Takhle to tam pěkně nandat. Já to tam tak jako mažu, ani to tam nezatupávám. Prostě to tam takhle maznu. Spíš z těch stran, než abych jako šla přímo do prostřed. Vy máte z téhle strany i zrcátko, takže hezky se můžete i jako zkontrolovat. Už je to takový jako lepší.
lepší, ale ještě to potřebuje trošičku, aby jsem to neměla moc. Jakmile vám ujede ruka, tak můžete vzít kterýkoliv takovýhle powder foundation. Pak je to hodně pudrový. Já si beru Rare Beauty, protože je takovej trošku olejovej a nastříknu to jenom na ty tváře, kde jsem dala ten powder foundation. Ono to udělá to, že to tehle make-up tak jako skrotí, splyne to pěkně, spletí, sedne si to tam a vypadá to hezky, vypadá to víc tak jako dewy, není to moc pudrový, matný, vypadá to hezčejc, jako vidíte, že si to už sedlo, není to tak výrazný, ten bronzer nebo ta kontura. Takže na takovýhle a la touch-upy s make-upem je to fajn, ale jakože bych si tím úmyslně, aniž bych jako, já to přeženu většinou takhle jenom na to video, v reálu to tak není, ale že bych si s tím úmyslně pudrovala celý obličej, nedej bože si to dávala pod oči štětcem nebo powder puff, tak to ani náhodou, to ne, to ne. Poslední věc, na kterou mě přivedla Tati, není make-up, ale je to značka na vlasy, je to značka Innersense. Ona si to strašně chválila a Tati má nádherný vlasy, má nádherný vlny vždycky udělaný. Tak já jsem si říkala, že tu značku zkusím, je dostupná na Cult Beauty, používám teda šampon, kondicionér, mám i takovej gelíček na objem. Mám potom tohle ten sprejček Create Waves, já jsem si myslela, že to bude skvělý přesprejovat vlasy místo vody a potom Dysonem, že by to jako nějakým zázrakem mohlo držet. A potom to sérum, který jsem vám ukazovala ve svých oblíbencích. Má to být nějaká čistější značka, takže v tom asi nejsou nějaký srágory, silikony a nějaký takovýhle věci. Šampon je dobrý, kondicionér je dobrý, tohle úplně s Dysonem nefunguje, takže tohle to mám asi nejméně ráda, ale jinak ten šampon, kondicionér i ten gelík na vytvoření objemu, kdy to takhle vlastně namasírujete do mokrých vlasů a potom si s tím jako uděláte, co chcete, jsou fajn. Jako jsou fajn, ale zase nemůžu říct, že by tam jsem viděla nějaký extra jiný rozdíl, než když jsem předtím používala šampony z drogerie, to jako ne, ale šampony jsou to fajn. Mám pocit, že je spotřebovávám míň než šampony z drogerie, takže asi vydrží trošičku díl. Jako až mi budou docházet, tak ani nevím, jestli si je koupím znova, nebo jestli tentokrát půjdu do DMka, chytnu nějaký L'Oreal jako vždycky. To asi úplně nevím, jinak je to jako docela fajn a na tuhle tu značku Innersense mě přivedla teda Tati. Co jsem si ještě koupila, ne úplně, že by Tati o tom mluvila, samozřejmě, že to doporučovala. Jsou to vyloženě produkty jejich značek. Já jsem si nedávno objednávala tohleto Halo Beauty, tyhle ty vitamíny, Kiwi Seed Booster, má to být teda spíš jako pro pleť. Oni mají různý druhy, které jsou jako na hlavu pro lepší pamatování, potom celkově obličej, vlasy, nechty. Teď mají nově nějaký anti-aging, který by měl podporovat právě jako tvorbu kolagenu a takovýhle věci. Já jsem teda dost nespokojená se svojí pletí. Dělají se mi hodně tady na čele nějaký pupínky, takže já jsem sáhla po tomhle kiwi, který je vyloženě určený pro pleť. Je v tom 30 pilulek, berete to jednu pilulku denně, jo, oni vypadají jako nějak takhle. To balení je menší, než jsem si myslela, ty pilulky jsou větší, než jsem si myslela. Ono, když vám to prvně přijde, tak oni ty pilulky jsou až po okraj, což většinou u vitaminů nebejvá. Momentálně teda tohleto kiwi beru asi týden, takže nemůžu úplně říct, že to jo, závratně funguje. Ano, zlepšilo se mi trošičku to čelo, jestli je to těma vitamínama, nebo jestli to je něčím jiným, těžko říct, může to být taky jako placebo efekt, nevím, ale vidím, že se mi to čelo trošku zlepšilo, zlepšily se mi i zase nějaký ty maličký vrásky, tak já nevím, jestli je to úplně těma jako vitamínama. Co jsem si koupila, byla i tahlenta paletka z Blendy Flam od Tati Beauty. Musím říct, že to byl docela takovej jako zázrak. Já jsem si tenkrát rozmýšlela, jestli si objednat Dominic Cosmetics anebo Tati Beauty. Dominic Cosmetics z oficiálních stránek nedoručoval do České republiky a vůbec jsem nevěděla, že si můžu objednávat jako i z jiných e-shopů tenkrát. Tak jsem si řekla, fajn, tak já to risknu, koupím si Tati Beauty, ta paletka vypadá nádherně, myslím si, že jako úplně nádherně ji využiju. Koupila jsem si teda paletku, koupila jsem si i Blendyful, přišlo mi to domů a za 14 dnů
nebo za jak dlouho tady zavřela krám. Takže to bylo opravdu zázrak, že já jsem si stihla ještě tuhle tu paletku s tím Blendyflem objednat, protože upřímně tohle to je moje nejoblíbenější paletka vůbec. Dokonce předčila i Pat McGrath, možná je to tím, že už není k dispozici, možná je to tím, že já jsem nějakým způsobem ovlivněná a fakt mám tady tak ráda, ale tohle to je masterpiece a je fakt škoda, že už není k dispozici. Teď jsem koukala, že tady vydala nějaký video, že je nějaká ala podobná, nebo ona je úplně stejná, jenom ta kvalita je jiná. Je vyprodaná, že bych si ji taky koupila a porovnala tyhle ty dvě paletky, ale jako úplně se mi zase nechce podporovat ty dupy. Já nejsem úplně tím ten zastánce, nicméně, jak jsem říkala, tohle je nejlepší paletka, co kdy byla a já jsem fakt smutná, moc po ní nechci sahat, abych si ji nevypotřebovala, ale zase ji chci používat, protože je úžasná, ty třpytky jsou jiný, než jsou ty třpytky od Pat McGrath. Já jsem je dala takhle vedle sebe, tady je ta Tati a tady je ta Pat McGrath, jo, oni jsou větší ty třpytky od té Tati, než od té Pat McGrath. Jsou tak jako víc u sebe, ten Pat McGrath vám udělá jen takovej lehký jako takovou změnu lehoučkou. Jo, tady je další třpytky od Tati, oni to udělá tak jako něco jiného na tom oku, než dělá ta Pat McGrath. Udělá vám to jiný efekt, ale neznamená to, že jedny jsou horší než ty druhý. Oboje ty glitry jsou skvělý, jenom to dělá jiný efekt. Takhle, tady jsem si přidala trošičku těch Tati glitrů, tady je jenom ta Pat McGrath. Jako, teď mám sice každý oko jiný, to je jedno, už jsme stejně na konci, miluju tu paletku. Fakt se mi líbí, aspoň to je Pat McGrath, že mají nějaký taky takový ala glitry, který jsou hezký, kterýma se hezky pracuje. Blendyful, z toho tak odvážená nejsem, jako asi je to spíš tím, že já jsem houbičkovej typ, občas to taky tak nějak jako použiju, je to hezký, ale moc nevím, jak to používat, i když jsem to zkoušela, z toho tak odvážená nejsem, ale je tak jako taková pěkná věcička, no. No a to jsme na konci, to bylo z dnešního videa úplně všechno. Já budu ráda, když mi dáte like, v komentáři mi dáte vědět, co bychom si společně mohli opět vyzkoušet, co byste chtěli vidět. Klidně mi můžete dát i odběr, aby vám neuteklo další moje video a uvidíme se spolu zase příště. Ahoj!